Ahoj, tady je Marek Harušťák pro Jamstage. Dnešní test se týká těch tří nástrojů. Jsou to levné baskytary, všechny v cenové relaci kolem 5000. Začneme tady zleva představením. Tohle je Ibanez GSR 200EX. Tady to je Kord Action Bass. A tahle ta poslední basa ve stylu jazz bass je J. Turser, nebo Turser, elektrická baskytara. Co mají tyto nástroje společné? Tak je to hlavně jejich cena, kterou, jak jsem říkal, tak je kolem těch 5000, což se tím pádem se jedná o hodně levný nástroj a jsou určeny zejména pro začátečníky nebo mírně pokročilí baskytaristy. Může na to hrát samozřejmě profesionál, který potřebuje třeba nástroj do zkušebny nebo záložní. Co by tyto nástroje měly splňovat? Tak především by měly být pohodlné, aby když na ten nástroj začínáte hrát, tak aby vás neodradili tím, že mají kilometr struny nad hmatníkem, aby se vám na ně příjemně hrálo. Měly by mít nějaký odpovídající zvuk, to znamená, měly by basovat, protože to jsou baskytary. A pak další věc, měly by ladit. Nejenom oku, ale měly by ladit i co se týká strun, takže například v oktávách. Já jsem si pro dnešek připravil takový tři testy. První, to je vlastně test Pepka Námořníka. To bude test vlastně toho, jak jsou ty nástroje pohodlný. Zahraju vám takový kousek skladbičky, která se jmenuje Sailor's Hornpipe. A na tom vyzkouším, jak jsou pohodlný ty krky těch nástrojů. Pak si vyzkoušíme slepou figuru, jak vlastně takhle levný nástroj zvládá slepou techniku, která je hodně jako rozšířená teďkon. No a pak bude třetí cvičení a to bude vlastně porovnání zvuku na nějaké slavné basové figuře. Takže jdeme na to. První ukázka J. Turser, pohyb pohmatníku Pepek. Takže druhá ukázka, Kord Action Bass, Pepek, prověřování hmatníku. Třetí baskytarou v našem testu je Ibanezka. Takže třetí test a to je slavná basová figura od, a třeba na to přijdete sami. Thank you.
Takže jaký je závěr? Probereme si každou tu baskytaru zvlášť. Takže začnu tady Jim Tursrem. Tady u téhle baskytary je povedený design. Tady se nedá co zkazit, že jo? Je to kopie jazz base. To vždycky funguje. Krásný zpracování, velký tělo. Zvukově se mi líbila z těch třech bas asi nejvíc, protože je to zachovává ten charakter toho jazz base. Má velký tělo, padá trochu na hlavu. To jsou vlastně necnosti, že jo, jazz basu. Má taky trošku mohutnější krk. Takže třeba tady ten nástroj bych doporučoval pro někoho, kdo se prostě nebojí velký baskytary. Jo, asi pro nějakého kluka, který má dlouhý prsty a chce už mít takový nástroj, který mu nějakou dobu vydrží. Velice povedený nástroj za tu cenu. Myslím si, že výborný až vynikající poměr vlastně cena hodnota. Další nástroj je tady ten Chord Action Bass. U téhle basy se mi líbí, že je ze všech těch baskytar taková nejpříjemnější do ruky. Má hodně tenký krk, příjemný, takže doporučuji třeba pro baskytaristky, že jo, hráčky něžného pohlaví, které začínají. Bude se jim hrát dobře na tenhle ten nástroj. Má příjemný matový povrch, takže máte i takový jakoby pocit dřeva u tohle nástroje. Taky zvukově je vlastně jakoby z těch tří baskytar taková nejhodnější, jo? Že vlastně ten tón není tak jakoby široký, takže se na ní bude docela dobře hrát i styl jako třeba funky, jo? Dokázal bych si představit třeba i v jazzu jako takový začátečnický nějaký big band. Jo, velice jednoduchý ovládání, to pasivka, dvě volume a jedna tónová clona, takže příjemná basa, vlastně přívětivá k uživateli. Třetí baskytarou v našem testu je Ibanezka, tahle ta GSR. Je hodně podobná pocitově kordce, se týká třeba krku, který je takový, taky je vhodný pro hráče, který mají drobnější prsty například. Ale oproti kordce má výhodu v tom, že má tady ty dva humbuckerový snímače s volkýma polovýma nástavcema a hlavně má aktivní elektroniku. Takže má hodně silnější signál a při těch ukázkách jsme museli stáhnout, aby neměla výhodu zvukovou. Jo, máte tady basy, vejšky, hlasitost a poměr mezi snímači, což dělá docela dost. Taky ten design, že vidíte v té zelené barvě, spíš asi se hodí třeba rockerům nebo metalistům. Jo, doporučoval bych ji určitě začátečníkovi jako rockerovi až metalistovi. Má hodně agresivní, takový průrazný zvuk. Tak jo, tohle to byly tři levný a docela povedený nástroje, tak přeju všem šťastnou ruku při výběru.